Takže čus, já tě vítám u dnešního videa a dneska ti ukážu, jak jsem se stal nejlepším fotbalistou. A jestli se taky chceš stát nejlepším fotbalistou, tak jsi tady na správném místě, ale ne v realitě, ale v Robloxu. Takže nejsem tady sám, jsem tady s Kartexem, ale lidičky s Kartex taky natáčí. Takže tak. A my jsme teďka nejlepší fotbalisti. S Kartexi nahraj mi! Tak jo. Brankář to vzal. Hello, jo, vzal. To je můj míč. Ne, on to zase trolí. Bohužel no. Gol! Jsme nejlepší. Nebo... ještě nejsme. Ještě nejsme. 8-1. Takzvaný Cristiano Ronaldo. Ano, a já jsem takzvaný Neymar junior. Ty máš nejlepší skill. Bere, má. Běžíme radši dozadu. Ale Kukec se dostal. Dobře tam. Yes, lidičky, dal jsem gól. Dobře ty. Jak se dává skluz? Mně ne? Jo, Ečkem. Jo. Jsem Cristiano Ronaldo. Ale už zase běžíme na další šance, si můžete všimnout. Taká střelba, toto byl bohužel vychytal, že? Ne. Vepředu. Kukeci. Běž tam. Hlídáme zadu. Tak já jsem vzadu zás. No ale já mám být v pravém rohu. To. Nahraj, bro. Proč nenahrávej nám, však jsme Cristiano Ronaldo a Nahraj mi, já dám 100% gól, chápeš, týpečku? Že jo. Já to seberu. Týpku, já ti to obráním. To je moje, ty hajzle. Vidíš, kdybych střílel já nebo Kukec, tak bychom to dali. Ty lůzre. Že jo? Asi tak. Nice, konec, dal jsem gól. Zapsal jsem první zápas v kariéře, který bohužel jsme prohráli, ale aspoň jsme měli dobré fanoušky, že jo, Kukec? Jo, 8-2 sice, ale... Pojď rychle, jdem do pravého týmu, do pravého týmu. Dobře. Já jsem vepředu, tak počkej si. Já jsem úplně vepředu, já jsem CF, myslím. Nice, jedem. Jsi se mnou? Jo, už jsem s tebou. Nice. Tak jo, lidičky, dívejte, jak mu to seberu hned, jo. Tak hoši, nastupujeme na hřiště. A Kukec si moc... Nahraj mi, dělej! Nahraj mi! Kukec, hej! Pojď, Kukec! A možná si zapíšu, zapíšu první asistenci. Typek! Běž mu tam a ten Adam, ať mu tam jde. Bacha! Přímo do Kukece! Nahraj mi! Kukec to nechytá. Nahraj! Ježiši, co to je za... Ježiši, co to byla za střelba? Ježiši Maria. Oj bože, Neymar junior to dneska pokazil. Myslíš si, že se staneme tím nejúspěšnějšíma? Ale jak to? Chytej, golman! Myslíš si, že se staneme nejúspěšnějšíma fotbalistama? Jasně. Tak jo, když ne dneska, tak nikdy. Nahraj, Kukec. Ale jak to? On byl vedle mě! Jak to, že nejsi vzadu? Já mám jít do levého útoku. Nahraj mi, bro. No, pojď, Kukec. Kukec Santos běží na mě. Jo, je to tam. Lidičky, dal jsem do kariéry další gól, ale z Kartex 0. Ne. Nahraj mi, dělej. Tak tebe už nikdy v životě nenahraju. Vezmu to na sebe. Co? Hej, hlídejte to vzadu. No a hrej, borče. No ale on má lepší kličky jak my, nechci nic říkat. Nahraj mi. Není to on, kamo. Ale jak to? Viděl jsi to? Jo, viděl. Nahraj mi, Adam, nahraj mi. Ty pečku, nestílej! Co děláš? Tak. Bacha, ať to nenahraje, toho jsme se báli s Kukecem, že jo? Toho jsme se báli, že to... Ty, bunny hope, nahraj mi to! Jsem hezký balónek, Tak ne, ty nejdeš nikam.
Ne, dobře, Kukec, dobře ty, dobře, Kukec. Ale ať chytá! Typek nechytá. Díky. Pojď tady! Tak konečně já první šance. Pojď! To je Co? To měla být nahrávka. Musíš horem, ne dolem. Dobře. Tak kvůli toho mi se já mohl být gol, víš o tom? Ale jak to, že nejsi dobrý? Tam je borec, naštěstí. Ale golman, který absolutně neumí chytat. Emanuel Neuer. Guku, nahraj golman. Nahraj golmane. Nahraj. Guku, nahraj. Ne. Pojď, Kukec. To musíš dát. Střílej. Kukec, Santos a... Co? To byl gol. Santos dneska neproměňuje. Emanuel Neuer, nahraj. Neuer. Dík. No tak ne, no. Ty, Adame, nahraj. Nahraj mi to. Šel nůžky nebo co, hej? Nahraj, prosím. Jo. Ježiši Maria, co to je? Však jsem dal gól. Jak se dávají nůžky? Už vím. Ne, prostě ne. Sakra. Dal jsem gól! Jo! To je fakt šílené s tím. Dobře, máme penalty, teď budu já. Dobře on! Teď budu já. Pojď, Kukec Santos. Nedává gol. Kukec Santos. To si děláš srandu. To je prohra možná. Ne, oni ale nemají další gol. Počkej. Já vím. Ne! Jo! Dobře. Máme výhru. Tomu už máme asi výhru, nevím. Pojď. Neuer, pojď. Neuer jde do akce. Neuer. A je to tam. Yes, vyhráli jsme. Výhra je naše. Nebo jeden se dohrají penalty a je to naše. Když teďka dá a my nedáme, tak je další. No, už jsme prohráli. Dobře. Já teď mám být brankář? Nevím, klidně. Ok, já budu brankář. Ale aspoň jsem proměnil gol. Že? Aspoň jeden. Nice. Polidně jsme vyhráli. Jo, já tam skáču, radost. Jdem zase do pravého týmu, jo? Jdu brankář, jo? Jdu brankář. Poslední. Jak poslední? No, jakože, pak to půjdeme zestříhat. Já už ho mám zestříhané. A jdeme do dalšího týmu. To pravého. Pravý. Já jdu LF, jo? LF. Jsem brankář. Dobře. Tak. Tak, zase nastupujeme. Můžete všimnout. Jsi se mnou? Jo, jsem ve Francii. Tak, ale toto, bohužel, už se už běží na útok. My jsme ti nejlepší, takže běží zase do útoku. Dobře. Dobře. Vidím. Ale už nejde. Neboj. Tak. Já dostal prostě kick z ničeho nic. Co? No. Bacha. Ty už nejsi golman. Mám jít za golmana, nebo já najdu za golmana? Ty už nemůžeš. Nemůžu, no. Adam, pojď. Škoda. Pravého týmu jsem. Nahraj mi to, dělej. Nahraj mi. Co? Nahraj mi to, dělej. Jestli mi to Dobrý. Tak a pojď.
Kuket Santos. Blíží se, dá střelbu. A Kuket Ale Santos... kámo! Co to je? What the fuck? Škoda. Proč, kámo, týpek prostě běžel jenom přede mě. Kámo, to... Běžíme. Tak, hrajeme dál. Nezdáváme se. Vzadu. Háborec. Chráníš to, jo, vzadu. Jo. Dobře. Oliver! Sorry, nemohl jsem. Dobrá. Golman, chytej! Jsem vepředu. Tak běžíme zase. Kuket Santos. Kámo, ale ať ten typek přede mě neběží. Kuket Santos. Wow! What the... To co byl za gól? Co? Běžíme. Hrajem. Jedlám. Dobře, Adam. Tak dal gól. Adam. Hrajem. Nahraj mi napravo. Go to mine. Tak, Kukec, pojď Kukec. Ne. Jo. Tak, ale Nahraj mi jdeme... to typku. Ne. To je blbý. Co? Ty vogo, komu to je ten? Nahraj mi to vepředu tady. Teďka nevím, komu jsem to nahrál. To byl nějaký cápek, random. Další gól, historie zapsaný. Hrajem. Oh. Go to my ball. A ten... Hop. Kuket Santos, velká šance. Nahraj. Kuket Santos střílí do šibenice. Nahraj, já to zkusím do šibenice, počkej, nahraj. Pojď. Do šibenice. Ale typek. Kámo, jak můžu napsat do čet, mně to nejde. Tady. Hrajem. Tiki taka, jasně. Tiki taka. Nahraj, do šibenice dám. Help, my ball. No. Jo, sice to byl brankář jak trash, ale nevadí. Můžu se zeptat, proč si zbražíme vlajku Holandska, jestli se nepletu. Já mám VPNku na Holandsko. Nahraj, počkej, dám do šibenice. Nahraj! Ty seš debil. Jsem nejlepší. Mohl si mi nahrát, abych dal šibenici. Nejlepší u nás. Kartiček, nejlepší u nás. Hrajem. Jo, moc. Nahraj mi to, prosím. Já tě prosím. Oliver, nahrávka na Olivera. Ty kokos.
Nahraj. Poslední šance během zápasu. Která nebyla Ale proměněna. kámo! Týpek to... No, já ještě dokončím zápas a já chci na tu šibenici, hele. Já bych šel na tu šibenici. Tak jo, Skartex je AFK. Bohužel, ale nevím proč, ale... Já už končím. Čo? Jo. Ta? Easy. Wow. Tak jo, my to ještě dotočíme a už taky budu končit. Ukončíme videjko. Další gol. Easy. Takže tady to vykončíme, takže dej tady odběr, like. Já jsem Zaraxík. Další video bude za 2 dny a já se s tou loučím a čus. Ještě tady si dám jeden gol. Tak já už se s tou loučím a čau.